Takže vítejte lidi, já jsem Paulí a tohle je další díl našeho gameplay ze hry City Skylines. A možná by vás také na začátek zajímalo, co bude plánem dnešního dílu. Bude to celkem jednoduché, možná se vám to nezdá, ale plánem dnešního dílu budou vlaky. Pane bože, možná si říkáte, jak to je vůbec možné. Potom, co jsem v minulém díle předvedl takový neskutečný rage na vlaky a chtěl jsem se zhrát OpenTTD, což jsem nakonec neudělal. Ale stejně, neskutečný rage na vlaky jsem předvedl, ale potom v komentářích jsem dostal tip od Sebastiana. Dostal jsem tip na jeden kanál, který byl určitě v popisku videa, je to anglický tvořič videí, dejme tomu, a on v podstatě ne, že by to byl nějaký gameplayer, ale on v podstatě tvoří ty videa, aby to vypadalo pěkně, aby to bylo funkční, tvoří právě ze City Skylines, nebo taky ze SimCity, úžasný člověk, Strict Toaster, pokud se nepletu, kontroloval jsem si, jestli to fakt tak jméno je, je to fakt, je to Strict Toaster, to prostě striktní toaster. Takže, zkusíme nějak ty vlaky upravit. V podstatě, o co jde? To, co se mi líbilo na tom videu, co jsem koukal, tak udělám si tam nějakou stanici. No, mám jenom dvě stanice, tři stanice. Možná nějakou někam přiděláme, to se možná taky hodilo. Co se mi na tom líbilo? Bylo, že to měl vyřešený, že mu tam jelo... Hodíme si pauzu rovnou. Já nevím, mám to hrát v pauze nebo ne? Ne, nebudem to hrát v pauze. Budeme to hrát naplno. To se ti asi vlaku nelíbilo, zrovna dvakrát, co? To, co se mi tam na tom líbilo, že on tam měl z každého, nebo on tam všude tam měl, tohle se zbavíme, tak on tam měl víc kolejí, u každého nádraží. Což se musí nechat, že vypadalo úplně úžasně. Takže já to nebudu dělat přesně jako on, protože on si to nějak vypočítával, aby to bylo přesně rovný podle silnic, to ovšem není nic pro mě, já jsem YOLO. Takže, jak to uděláme? On dává 4, já bych zkusil dát 3, protože neočekám, že tady budu tolik potřebovat. Dejme tomu, tohleto je docela rovný. Ještě uděláme teda 2 nebo 1. Ještě uděláme 1. To možná mohlo také stačit. Uvidíme, když tak přidáme. Tak. A teda, jak to fungovalo dál? Dejme tomu, že... tohleto je hlavní. To je hlavní, ano. Můžeme tady udělat jeden dead end, tudíž tohleto už nikam dá třeba pokračovat nebude, nebo abych to udělal, že ta poslední nikam nebude pokračovat. Ne. Tohle nebude nikam pokračovat, to se tady můžeme otočit a tahle cesta bude takhle sem. OK. A potom tady tahle cesta bude kousek rovně. Takhle. To vypadá docela, no, hodně dobře to vypadá. Se musí nechat. Takže. Dejme tomu, že tady máme takhle teda tři kole. Tady tahle ta na konci je taková trošku, že vede trošku vejš, nevadí. Tři kole. To samé musíme to zase připojit zpátky k síti. Železniční. Opět to zkusíme udělat takhle. Takhle je to skoro rovný a teď pochopitelně to musíme dostat. No, tak tohle nevypadá na dvakrát funkčně. Tohle vypadá trošku funkčněji. Ne, že funkčně, ale funkčněji. OK, takže musíme trošku ubrat. Nemáme tady úplně dvakrát moc místa. Ne úplně pěkné. Nice. Skoro. Netvrdím, že to je hnusné, ale potom na tom se vlakům bude jezdit docela blbě, když tam nejsou koleje. Abych byl upřímný, takže šup, šup. Ne. Pane bože. O co ti jde? Ne, pane bože, o co ti jde, ale teď hro, o co ti jde. Dobře, tak ještě jednou. Někam sem. To zkusím trošku jinak vyřešit, zkusím to vyřešit. Takhle a teď teda už jenom tady rovinkou, takhle. Nice. Takže máme připravený tohle, co je do nádraží. Tady by mělo fungovat. Protože tady můžete
Je tady vyložit. Tady doufám, že se dá taky vykládat. Nejsem si tím úplně jistý, ale uvidíme. Každopádně je to pěkný. A tady tohle to můžete projet. Uvidíme. Nejsem si tady tím úplně jistý, jestli tohoto se dá použít taky jako vykládací rampa. A každopádně to je pěkný. Nejsem si tím fakt úplně jistý. Že ano. To bych musel... To by se mohli ještě trošku... Trošku upravit, že bychom hodili totéž i na druhou stranu. A šlo na to zatím. Ukám, že tady ty kole jsem evidentně úplně nevychytával. Tak je asi trošku opravíme. Protože oni by ty kole možná mohly být trošku rovný. Jenom tak jako, aby se neřeklo. No, nevypadá to moc rovně, nevadí. No problem. Zase takový problém to nebude. Kolej, kolej, koukám, že tady to, ta doprava se nějak moc nelepší, protože tady se to nelepší, nevadí. Nevadí. Takže, co je tohleto? OK. Další stanice, která bude tady trošku asi vadit s tím metrem, proto bychom tu stanici mohli možná přesunout na druhou stranu. Každopádně tohle ta blbost, co jsem tady vytvořil, a tady určitě nebude. To vám můžu říct rovnou. A jak já říkám, tohoto bych možná mohl přesunout na druhou stranu. Nevím, jestli tím získám víc místa. A když to trošku přebudu, tak asi získám. Tudíž, čeho se týká to přebudování? To se týká, že toho, že tady nebude nic, tady. Tady může, tady budou kole, pokud to půjde. Je pravda, že jsem opravdu víc místa nezískal, ale to bych mohl získat med s tím. Takhle. Tohle to vypadá podle mě mnohem lépe. Teď na to koukám, tak tady ty ulice nevypadají nějak dvakrát extra dobře. Provedeme takovou menší úpravu. Mohu já doplnit něco jako takovéhleho. Abych tady získal trošku místa. To je zkusím udělat tady. Tebe přesunu sem. Trošku místa jsem zkusil získat. Tak. Já vlastně nehraju na pauzu. Co tady teď s tebou uděláme, jo? Ty máš energii, takže nekecej, nekecej, nekecej. Tady se určitě nic stavit nebude. A tady uděláme... Já nevím, jestli opravdu tahleta prostřední kolej bude fungovat tak, jak má. Vidíš, jestli bude taky fungovat jako rampa. Spíš bych řekl, že nebude. Že to je opravdu jenom designový prvek. V tom případě uděláme tady jenom dvě. Takže tady uděláme ještě... A uděláme designový prvek, proč sakra ne. Chceme, aby to trošku vypadalo, ale... Po tom včerejším rage by to asi mělo trošku vypadat. Když jsem se do tohohle nakonec opravdu pustil, jsem sám docela překvapený, že jsem se do toho pustil, ale OK. Proč sakra ne? Ježiš, už zase ty retardovaný kole. Zase budete dělat problém. OK, nebo udělat tak velký problém. Teď to teda připojit k hlavní síti, což bude tady trošku problém. Ale to vyřešíme. Dejte mi chvilečku. Takže OK, jsem zpět. Musel jsem provést jenom velmi důležité věci, jako je třeba použít kapesník, anebo použít čajíček. Nebo abyste věděli. OK.
jsem ani nečekal, že to bude takhle jednoduše. Nice. A máme to v podstatě. Okay, tady tohle se tady podle mě asi být nemusí takhle, to hodíme sem. Myslím, že jste připojení k elektřině. Tady to je taky připojený k elektřině, tudíž. Tady nechám tohle, tohle se zbavím těch kabelů, které jsou zbytečný. Ok, znovu jsem vymazal koleje. Why the hell not? Nice, takže tady tak koleje. Tohle co mi přijde rovný, jako kdybych to stavěl já, na tom něco bude. Tak, mnohem lepší. Takže co tady teď s tím? To uvidíme, co tady teď s tím. Kdyby tohle půjde? Oh yeah. Tady to je asi celkem jasné a řekl bych, že to takhle spojit a tohle se zbavit. Aha. Mnohem lepší. Koukáme, tady jsem to připojil taky, jsem připojil všechno. A takhle zase. Děláme to stejně jako předtím. Říkám, myslím, že to nefunguje ta prostřední kolej, ale je to pěkný prvek. Já myslím, že vlaky zatím moc nejezdějí, ale jo, něco tady jede. Co použijí za kolej, jasný. Škoda, mě fakt zajímá, jestli používají tu prostřední, a řekl bych, že asi ne. Ale nevadí. Tu máme tohle. Tady máme ještě jednu stanici a teď teda tahle ta šílenost, kterou jsem tady postavil. Možná trošku upravil. No tak. Čo budu ver? No tak. Spoj se. Ne? Ne, prostě se to nespojí. Nice. Jedna strana. Že z mostu to evidentně nepůjde připojit. Češ, to je strašný. To je tak těžký, chci tady odsáď. Chci. Ty kole spojit s tímhle. To není úplně to, co jsem si přál. To budu s váma upřímnej. Ne. Ne. Ano. Wow. Výborně. Už se můžu dostat tady na tu šílenou dráhu. Jak to je tady vyřešený. Tady to v podstatě není potřeba jinak řešit. Tady akorát... Když už jsem začal s tím, aby to pěkně vypadalo. Tak si můžeme taky hezky pokračovat. Tak, tak. No, to je takový trošku divný, ale nevadí. Nemusí to vypadat zase úplně nádherně. To každopádně nemusí. Tak, a. Je tak těžký to spojit. No prosím. Šup, to by mělo fungovat. Ok, teď ještě poslední, ano, zase pauzu, dobře. Ještě takový poslední pěkný nádraží můžeme udělat tady. Jak takhle to koukám. Protože proč sakra ne, tady na to je, na to je opravdu hodně místa. Udělat pěkný nádraží. Jo, sorry vlaku. A tady se nám taky otvírá hromada normálního místa. Já vím, proletělo kolem mě letadlo, úplně v pohodě. No problém. Takže jedna kolej.
A třeba kolej rovnou. A jo, jestli to je dvakrát rovný. Ale řekněme, že je. A řekněme, že to je rovný. Takže super. Tebe rovně, tebe rovně. Moment. Zase jednu asi necháme. Tak tohle zase úplně není. Není to ideální. Tohle už vypadá mnohem lépe. Tež tady. Nice. A teď to nějak hezky nepatrně, nepatrnýma zatáčkama spojit. Asi takhle. Možná bych to mohl rovnou udělat. Když jsem to takhle začal, tak přímo takhle. Nice. To by bylo tohle. A tady to spojíme. Asi trošku problematicky typuju. Ale není to asi tak problematický. To se dá. Takže omlouvám se za menší pauzu. A pokračujeme. Tam je ty koleje nejsou rovný ani trošku. Ne, že by mě to nějak extra záleželo, ale no co, mohlo by to být taky pro jednou trošku pěkný. No ne, pravda, že tady to jako nějak extra rovně výstraně nejde, ale aspoň ten most by mohl být rovnej. Když už nic. Je to tady spojený všechno? Není. Proč by se to tady spojilo, že ano? Klid, zase dostávám rage na vlaky v téhle hře. Vypadá to, že ten rage se asi ještě bude prohlubovat. Jestli tohoto nebudu schopný spojit. Prostě sem to jde, ale sem to nejde, prostě ne. Proč se to co tam taky nespojí? Nice. Nice. Dejme tomu. Když máme rovný most, který by musel procházet přímo naší rezidenční zónou. To ne, že by to dělalo nějaký problém. Mně, ale řekl bych, že těm lidem by to asi docela problém dělalo. Přijít tam a říct, teďka tady bude jezdit vlak, vypadněte. Nice. Tohle vypadá jako lepší řešení. Takže go on. Aha. Tahle ta kolej tady je teď ale opravdu jenom na koukání. Teď už aspoň má nějaký účel. A jinak pochopitelně nebudu už dělat tu dopravu pomocí vlaku pro lidi, protože to je naprosto zbytečný, nikdo to nepoužívá, používá to 9 lidí, což je dost málo. Teď tady máme tohle, co ty vlaky furt jezdí pospátku. To je jedno. Pokud jsem to dobře pochopil, by to mělo všechno krásně fungovat, je to docela pěkné. Dá se říct. Tež tuhle cestu někdo používá, je to divný, ale je to tak. Takže jako já jsem docela spokojený. Jiná věc, která mě docela štve, jak je tahle ta cesta tady. Mě zajímá, co se tady někomu nelíbí. Já nevím, jak jsem tady to vlastně dělal. Tady to je ten okruh jednosměrek, že ano? Tady to je ten okruh jednosměrek. Tudíž, kdybych zrušil tohle to, by to nebylo dobrý. Nápad? Můžu zkusit. Musel bych to přemostit. To je jasná věc, kterou vím. Nevím, to možná půjde. Ideální. V tom případě je tady jednosměrka, která vede, vy musíte jet tudy a tady musíte jet tudy a pokud chcete jet rovně nebo tak. Ok, možná to trošku zatíží, nebo trošku a hodně zatíží ten most, uvidíme. Chvilku se na to podíváme.
Já myslím, co to bude dělat. Protože tohle by podle mě mohlo fungovat. Letiště 0. Dobře, nevadí. Vlaky vypadají, že fungují. Divný, ale je to tak. Tady teď se bude tvořit fronta tady. A tady. A tady. OK, a možná čistě teoreticky by tohoto mohlo zmizet, ta fronta. No i to je prostě ne úplně extra funkční. Tak jak jsme na tom tady? Staví se tady něco někde ještě, nebo už všechno postavený? Vypadá to, že už je skoro všechno postavený. Zajímá mě pochopitelně tohle. No. Možná by to chtělo opět přidělat nějaké práce. Tady už to je všechno postavený. Si pište, že to tady je všechno postavený. Takže musíme přidat někam další kancelář. Tady máme těch kanceláří asi tak 4 miliardy. A to ještě ani moc nepřidávám. Pak přidám nějaké kanceláře sem. Why the hell not? Musíme ještě pár nějakých dalších prací pro naše lidi, aby jsme neměli tak velkou nezaměstnanost. Tak, dobrý. Kanceláře stavte. Aha. Jak to všechno fachčí? Tady teda nic. Tady vlaky. Ku podivu, jedou si se pospátku, ale... No a co? Nejezdí tady těch vlaků tolik. To hlavně. OK, tak možná přece jenom tyhle ty kole pravděpodobně fungovat nebudou. Tak je aspoň připojíme takhle. Protože oni asi nemají sebe menší potřebu fungovat. OK, tady to v podstatě vůbec není potřeba. OK. To všechno vypadá naprosto v pohodě, protože ty kole jsme jakž takž opravili. Sice se mi to vůbec nelíbí, ale OK. Vůbec jsem na to neměl náladu, ale no co, udělal jsem to. Udělal jsem to, protože proč sakra ne. A je furt platí, jestli si budu chtít někde postavit pěknou železniční dráhu. OpenTTD. Doporučuji všem. Takže tady těch obchodů a kanceláří se opravdu bát nemusíme. Já vím, že bych se na to mohl vzít nějaký jiný nástroj, já jsem moc línej. Tak to tady hezky všechno vybarvíme. To je čím víc tady toho bude, tím víc budeme mít dostupných prací, tím víc lidí bude moct pracovat, tím víc lidí tady bude chtít bydlet a tím lepší naše město bude. To zní fér. Tyhle ty dráty jsou tady potřebný, ještě tady jsou potřebný. Wow, to je divný. To je divný. Myslíte, že je ten odpad? Odpad. A máte proč? Šup jsem s tím. A šup sem. Nice. OK. Všechno mělo krásně fungovat. Ještě nám ubývat obyvatele, je to proto, proč si myslím? Není. Z jakého důvodu nám ubývají obyvatele? Má to nějaké racionální vysvětlení? Neřekl bych. Já potřebuji víc needukovaných lidí. To je strašný. Já vím, že to zní strašně, že potřebuju lidi, kteří jsou hloupí a neumějí počítat, ale no co? Svět je potřebuje. V současné chvíli jsme světmi. A je mi jasný, co potřebujete vy, a je to energie. Celá tahle čtvrť je závislá na jednom zdroji energie. Tady odsaď? Hustý. OK, tady trošku chybí voda. Uvažuju, že tady teda přivedu ještě aspoň jeden zdroj energie. Takhle šup. By se neřeklo. Kdyby náhodou... Place of Dead. Ještě evidentně ne.
Jsme tady na tom. O, to ještě hodně dlouho nebude zaplněný všechno. Jak se daří tady v naší rezidenční zóně? Docela dobře. Překvapivě dobře bych řekl. Co vlaky? Jo, tohoto se nedá použít, ale jezděj. To mě přijde jako důležitý, že ty vlaky jezděj. A jezdí docela dobře, takže já jsem na míru spokojen. Možná by tady těch zastávek mohl přidat víc, třeba tady bych se určitě ještě jedna hodila. Tak třeba tady. No, což je možná věc, kterou bych opravdu mohl udělat. Tady není cesta, pane bože. OK. Pardon. Uděláme to. Takhle. Ježíš Maria. Proč? Proč nemůžeš fungovat tak, jak chci? Já chci, abys fungoval takhle. Uděláme něco podobného. A tady uděláme jenom jednu kolej, dejme tomu, že tohle stoje. To je takový zapadákov. Je to všechno připojený. Říkám zapadákov. Jednosměrka. Tímhle s tím směrem. Výborně, projde to tady. Hezky za parkem. Nice. A připojit. A ještě kudy se tam dostaneme? Dejme tomu. Budu muset otočit. Výborně, projde. Dejme tomu, že se tam dostaneme. Nevím, jakudy. Tady odsaď. A otočit. Šup. Nice. To by bylo tohle. Tak a tak. A ještě voda. Voda. Šup, voda. Máme jako zdroj vody. Takže super. To by byl náš díl, kde jsme se starali o železnici. Takže já děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, velmi mě potěšíte a já se s vámi loučím a těším se příště. Takže